Rusko zaútočilo na Polsko. Zelenský říká, že by se měl aktivovat článek 4 a 5. Měli bychom nejspíš všechny atomové bomby svrhnout na Putina. Včera bylo pozdě. Ruská raketa dopadla do Polska. Tak si teď rozebereme nějaký fakta. Okay? Já jsem si tady pro nás něco připravil, tohle je moje umělecký střevo, takhle nějak si představuju Evropu. Doufám, že to vidíte dobře. Fakt číslo jedna. Cože to bylo za raketu? Byla to S-300. To je raketa země vzduch, vyrobená Sověty, ale mají ve výzbroji i jiný státy, včetně Ukrajiny. Takže Ukrajinci mají S-300 taky, kromě jiných. Zajímavý je, a to je důvod, proč to nemohli být Rusové, maximální dolet S-300 je 120 km. Pamatujte si 120 km. Když se podíváte na mapu, místo, kam to dopadlo, je na hranicích Ukrajiny s Polskem, budeme říkat tady, a já tomu budu říkat Převodov. To je to místo, tam, kam to dopadlo, na polský území. Jestli to říkám špatně, tak se nezlobte, polsky nemluvím. Takže Převodov, místo, kde to zabilo dva lidi a traktor. Okay? Z Převodova do Ruska, kdyby to chtěli vypálit Rusové, tak je to nějakých 900 km. Ta raketa tam prostě nemůže letět, není možný. Co je ale zajímavý, tady ta věc se napíšeme tak. Co je ale zajímavý, tak západoukrajinské město Lvov, který je tady, je, hádejte kolik, hádejte, jak daleko vzdálený od Převodova tam, kam dopadla ta raketa. 120 km. Jo? Takže tady máte, kdo to vypálil a odkud. Podle ruského ministerstva obrany Rusko bombarduje Ukrajinu. No, žádný cíle nebyly v západní Ukrajině. Máme tady několik názorů na tohle. Jo? Popírání pochopitelně Rusko řeklo, že to nebylo. Dokonce Biden, ten dementní prezident v USA, dokonce i ten řekl, že to Rusové být nemohli. No potom se k tomu vyjádřil Rishi Sunak, Stoltenberg a polský prezident Duda. A ty přišli s zajímavou teorií. Ty sice přiznali, že to nejspíš byli Ukrajinci, kdo to odpálili, ale stejně z toho vinějí Putina a Rusko. Oni tvrdí, že kdyby Putin nevedl kampaň na Ukrajině, tak by se tohle vůbec nemuselo stát. Logika. Na opačnou stranu už jim to tolik nejde. Že třeba kdyby fašistický Ukrajinci nevraždili civilisty 8 let na Donbase, tak by k tomu taky nemuselo třeba dojít. Jo? To už jim nejde tolik. Takže už víme, co to bylo za raketu, víme odkud to přišlo a kdo to odpálil. Zbývá jediná otázka. Proč? Byla to chyba? Nebo to byl úmysl? Já osobně se stotožňuji s názorem jednoho polského politika. Jistý Jaroslav Pakula si jednoznačně myslí, že jsou na vině Ukrajinci. Už ve středu se k tomu vyjádřil, co dal na svůj Facebook. Samozřejmě, že to byla ukrajinská raketa. Samozřejmě, že to byla ukrajinská provokace. Raketa se sama neodpálí opačným směrem. Ten důvod, proč to
to Ukrajinci udělali, bylo převést válku víc na západ. Šokovat EU, Evropskou unii a obyvatele v Evropské unii a donutit je k ještě větší podpoře Zelenského režimu a posíláním víc peněz a zbraní na Ukrajinu. On totiž, jestli si vzpomínáte, tak on Zelenský už dlouho brečí, že Ukrajina potřebuje nějaký lepší proti anti-missile, protiletadlový deštník a oni mu to nechtějí dát. On to zkoušel, i v Izraeli se ptal, no tam mu to nedají, tomu vůbec nedají. A to je zase na jiné vyprávění. O tom můžeme příště, jestli chcete. Proč mu to Izraelci nedají, to, co mají oni. Takže tohle je jenom dneska krátce k tomu, co se stalo na hranicích mezi Polskem a Ukrajinou. A vy ale máte 17. listopadu. A mě zajímá, jak to vypadá v Praze a v jiných městech. Takže já se loučím a držím palce a jdu sledovat nějaký zprávy z Čech. Něco příjemnějšího. Jsem přišel domů, tady bylo 7. Ale oni nejsou moc trpěliví. Jak není něco hned. No, tak jim to tady necháme. Takhle se smějí kukabury. Ale to je hezký. Už ne tolik, když je 5 hodin ráno. Ale a pořád lepší tohle, než abych měl za barákem silnici. Pošlete mě, jak bylo na demonstraci.